Všem divákům přeji krásný den. Já vím, zase pozdě, ale omlouvám se, tentokrát už je to naposled. Vítám vás u 90 vteřin. E3 se tolik spekuluje, že se vyspekulovaly i informace o tajemném projektu Nintendo NX. Podle neoficiálních a údajně důvěryhodných zdrojů by konzole měla mít 5 až 7 palcový displej a taky podporu virtuální reality. Více se ale stejně dozvíme až po roce 2017, kdyby se měla konzole konečně představit. Dead Island 2 se oznámilo roku 2014. A trošku se na něj zapomnělo a navíc bylo i odstraněno ze Steamu. Důvod? To kež bychom věděli. Deep Silver však hovoří jasně. Nový tým Sumo Digital stále usilovně pracuje na vývoji. No, jen aby. Fable Legends je definitivně mrtvý, to už přece víme. Vývojáři ale nechtějí značku Fable jenom tak pohřbít a vytváří také karetní hru. Fable Fortune. S tímto projektem žádají o pomoc na Kickstarteru a požadují 250 000 liber. I když to vypadá jinak, tak je to prostě přeskinovaný Hearthstone. Ubisoft na E3 představí pokračování open world titulu Watch Dogs a u minulých 90 vteřin někdo brečel kvůli South Parku, tak ten tam bude taky. DLCčko Far Harbor pro Fallout 4 muselo být vydáno znovu, kvůli svému technickému stavu, konkrétně na konzoli PlayStation 4. Vyšel sice opravný patch, nicméně ten byl po chvíli stažen a nyní doporučují hráčům původní verzi smazat a stáhnout si tu opravenou. Byly zveřejněny hardwareové nároky Mafie 3. Máte tedy necelých 5 měsíců na to vydělat si na GTX 960 a alespoň i5. Našich 90 vteřin je pryč, ale vy nebrečte, protože tady budeme i příští týden a mohli bychom si to dát třeba z Los Angeles, co vy na to? Do té doby, ahoj! Příští týden nebude 90 vteřin v pondělí. Budou však 3 speciální díly v úterý, ve středu a ve čtvrtek z Los Angeleské E3. Tak dejte odběr, ať vám nic neuteče.